Čau. Dlouho, dlouho jsem nereagoval, vlastně ještě nikdy jsem nereagoval na někoho, jako je Arcade Bulls. Na něho totiž není moc jak reagovat. On je relevantní, on má zajímavé informace, on pro vás má ještě zajímavější informace. Kámo, já se strašně omlouvám, že ti tohleto kradu, vydám to mnohem později, než to samozřejmě vyšlo. Nechám si to až po víkendu. A děkuji ti za takovýhle video. děkuju Arcade Bulls, děkuji Bulovi za takovýhle video. velký shoutout pro Arcade Bulla a velký respekt tomuhle klukovi. I dnes blok, dobře, Rudolf Pekář píše, hra Kingdom Come 2 jako příklad selhání státu i trhu. Brzy vyjde nová hra Kingdom Come 2, což je nejdražší herní projekt v historii České republiky. Za peníze, které vývoj této hry stál, by se dalo natočit film nebo průměrný seriál na Netflixu. Tak já jako tady, tady osobně řeknu OK, je to vývojářský studio her, tak přece nebudou točit seriál na Netflix. se bojím, kam to mířit. Je fascinující sledovat, jak se český herní průmysl dostal do světového povědomí a zároveň, no, blik cvak, to, se zprobudil. Ale zároveň se mi otázka, jsou to skutečně dobře vynaložené peníze? No. Tak je to, jsou to peníze těch investorů, těch vývojářů. Takže je to jejich věc, jestli jsou to dobře vyinvestované peníze nebo ne a jejich riziko, že jo? No, no je, to no, hlavně to jsou jako soukromí prachy, že jo? Někoho jiného, že jo? Nějaký společnosti. Se s tím může dělat, co chce, ty no. To zde důležitější a je. To zde důležitější věci, které je potřeba řešit, tak kam je třeba nasměrovat finanční prostředky. Dobře, ale ve... Řejný a soukromý jsou rozdíl. No, asi tak, jako. E, to by každá firma musela řešit. Uh, kam dává prostředky a jestli mají dál pokračovat ve svém oboru, tyjo. Malsky OK, dobře. Seniori, děti za, ze znevýhodněných rodin, ziskové organizace starající se o přírodu, ti všichni nemají peněz na zbyt. Proč nějaký bloger řeší soukromí finance nějaké firmy, že by jako měli ty peníze dát na sektor, který by měl podporovat stát? Nechápu. Jsou jejich potřeby méně důležité, než něčí potřeba vydat extrémně drahou počítačovou hru? Stát by měl tak obrovské výdaje nějakým způsobem regulovat. Ano, zpátky, dáme si zpátky komunismu, a budeme rozhodovat, co kdo bude dělat, ještě, ještě, ještě pracovní přidělenky a je to dokonalý. Pokud je zde dost peněz na vývoj super drahé hry, je nemorální a nepřijatelné, aby nebyly peníze pro matky samoživitelky. Já miluju tyhle ty borce. Ty jo, ještě tak, to, aby jsme třeba zavedli daň pro projekty, které budou dražší než třeba 5000 korun tak 5% nebo 2% nebo 1% z toho projektu bude muset jít na tenhle ten sektor, ne? Selháním trhuje. Ne, to není selháním trhu, to je trh prostě. Trh. To je tržní ekonomika. Nalej peníze, dostaň z toho peníze. Je, prostě. No, Aby se poptávka, Tečka. Je, že v této zemi je možné vynakládat peníze libovolně i takto iracionálně. Selháním státu je, že odmítá něco takového regulovat. Hele, první věc. Obrovský uh, obrovsky se zvýší povědomí o České republice. To už udělal Kingdom Come Deliverance jednička. Protože 8 milionů lidí, minimálně 8 milionů lidí, hrálo hru ze středověku České republiky. Přiučili se dějinám naší vlasti. Sice OK, v některých případech ta hra dostala velkou kritiku, že je tam málo inkluze a tak dále, ale upřímně, na rovinu, um, středověk nebylo zrovna inkluzivní období. No offense, no offense, nemyslím to nijak špatně. Co tady ten výraz mluví za všechno a přecházíme na komunismus taky, pojďme let. <laughs> podílejí se na tom i ti, kteří si takovou hru přejí, nakonec jsou to spotřebitelé, kterými svými penězi určují, co má na trhu hodnotu, přesně tak naštěstí mladí lidé jsou stále uvědomělejší OK, možná, že kdybych v poslední době neslyšel otázky jako hej Godvine, jak si namíchám poměr 50 na 50, tak bych této větě byl ochotnej uvěřit. A lze doufat, že takové nespravedlivé utrácení potrestají svým nezájmem. <laughs> ne, nepotrestají, ty se na to třepou, jak malý dětská. Myslím si, že co čeká Kingdom Come Deliverance 2 je minimálně 12 milionů kopií prodaných. To je moje střízlivá prognóza, myslím si, že to bude mnohem větší číslo. <laughs> Kačka se směl. Počkej. Při pohledu na tento problém je jasné, že musíme zvážit, kam investujeme naše společné prostředky. Ano, společné prostředky. Před... Společné prostředky jsou prostředky zdaní, což samozřejmě tahle ta firma daně odvádí, že jo, stejně jako Arcade Bull, stejně jako já. Jo? A s těma s dle financema stát nakládá a pomáhá různým lidem. Když má firma přebytek, doslova do pismenek, když má firma přebytek nebo potřebuje nějaký zajímavý odpis, narve to do sektoru, který pomůže ostatním. Třeba na ty maminky, nebo na děti, nebo třeba na roznožování ohrožených zvířat a podobně. Nebo na záchranu ohrožených zvířat a podobně. Ale nemyslím si, že v rámci demokracie a v rámci otevřeného trhu je normální a morální... Nějakým způsobem omezovat firmu, kam a jak bude investovat své finance. Doslova dopisme ne. Kdyby náhodou Kingdom Come Deliverance 2 nevyšlo, tak ty jim to speciálně zdaníš, ty jim to speciálně zatížíš, budou muset odvíz prachy na nějaký sektor a potečou v tom mnohem víc, a tím pádem by to studio taky mohlo lehnout popelem. Absolutně, vlastně potom zbytečně, jo? a nebo by ten projekt nevyšel bez nějakého extrémního zatížení a museli by se nějak tak trošičku pozbírat z popele, otřepat se a jet dál a udělat prostě zase něco zajímavého, přemýšlet dál, nebo úplně skončit. No, je na výběr, jasně, jasně. Jasně tak, neboli veřejné peníze, neboli peníze státu, který vybírá na daních, který každý z nás v tom státu platí, každý den tím, že kupuje věci. Tím, že kupuje věci, tím, že prodává věci, tím, že pracuje, tím, že utrácí svou vydělanou mzdu. Každým pohybem peněz, doslova pesmene, každým pohybem peněz, ať sem, nebo tam, nebo jenom tím, že požebrám vodonejt, zvyšují svoji daňovou zátěž. Stát má vlastní prachy, soukromí firmy mají vlastní prachy. Můžu si s nimi dělat, co chtějí, tyhle. I kdyby postavili tyhle, nevím, 20. Vlastně se kdyby postavili absolutně nesmyslnou stavbu, která bude nevydělečná a za dva roky strhnou, nebo tam bude stát úplně zbytečně jako nepoužívaná stavba, je to jejich věc. Pokud chceme vytvořit spravedlivější a, je, a udržitelnější společnost, musíme se ptát, zda naše výdaje skutečně odrážejí naše hodnoty a priority. Tak hle, svět, vlastně takže podle podle tady uh, Rudolfa Pekaře by nás měla čekat budoucnost bez zábavy. Bez her, bez knížek, bez filmů, bez seriálů, bez uh, zábavných kroužků. Třeba kroužky sebeobrany nebo hrnčířský kroužky nebo kroužky zpěvu, to všechno by skončilo, protože jsou absolutně zbytečné výdaje který by vlastně mohly jít na potřebné. Ale ono zrovna takové firmy, jako je, jako je Warhorse a podobně, dávají dost na tu podporu, jo, na tu charitu. Já sám osobně vyhodím několik desítek, možná něco přes 100 tisíc ročně na charitu. Sponzoruju zoologickou zahradu Olomouc, protože se starají o ohrožený druhy. Jo? Sponzoruju několik útulků. Posílal jsem dětem s onkologickými chorobami peníze. A poslední posílali jsme teď po, tom nepříjemný, po té nepříjemné situaci v Praze. Jsme posílali Červenému kříži intervenční lince peníze. Tady se streamem. Stream vám to může potvrdit. Byl to fenomenální den, kdy bylo hrozně moc lidí online a kdy jsme kdy jsme vybrali velmi zajímavou částku. Proč by někdo měl povinně, jako třeba já dám teď kom příklad ještě navíc, já se ve svém studiu rozhodnu, že si koupím novou kameru, která mě bude stát třeba půl milionu korun a to by mi někdo chtěl zakázat? to snad ne. Ale to nejsou tvoje výdaje, to jsou výdaje Warhorse, kurva. Asi tak. To nejsou tvoje výdaje, to jsou tvoje peníze, ty vole. Co to je za Komouše, ty vole. Doslova komouš, jako doslova a dopismené kovaný komunista, který by chtěl rozhodovat o soukromých financích. To je úžasný, ty. Fuck, <těk> to se ty vole. právě, to už se tady 40 let, ty vole. <těk> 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 Ještě tam chybělo s nějakou republikou na věčné časy a nikdy jinak, soudruzi. Aby tady nějaký cápci nahoře rozhodovali, kam jdou peníze a kam nejdou peníze, tyhle cizí ještě k tomu. To by bylo skvělé. Ono stačí, že prodrbávají naše daně úplně extrémním způsobem, na tož tak, aby ještě prodrbávali přímo z našich kapes, přímo z našich kapes. Jako po celém, po prosím tě, kolik máš na účtu? No, já nevím, asi tak 200 tisíc. Takže pošle šečkom 20 tisíc, jo. A proč? No desátek? Desátek na potřebné? Já si potřebuju koupit chatu, chápeš? Znárodňovali spoustu tyhle. Oh. Dobrý, necháme v tom bul a já mu to dál nebudu vyžírat. Já mu obrovský děkuju za vylovení něčeho takového. A totálně mě fascinuje. Mě je 46 let. S bulem nebudeme věkově moc od sebe. Totálně mě fascinuje, že v dnešní době může existovat někdo takovej a jako je tady pan Rudolf Pekář z Idnes Bloguč, dívám se správně, který dokáže ze sebe doslova písmene vyzvracet takovou komunistickou plečku. To je hrozný. Ano, máme právo na vlastní názor a máme svobodu projevu. Ale jestliže, jak to říct, jak to říct, abych, abych nebyl teď úplně zlej a toxický, jestliže někdo Nesmí říkat nějaký slova, protože svoboda projevu negarantuje ne, ne svobodu po projevu. Tak sorry, ale za něco takového by taky měli být lidi trestaní za takovýhle antidemokratický a e, doslova písmené jako antiliberální keci. Jo? Pojďme dohlížet na soukromí finance. Ono to stejně jednoho krásného dne přijde, že jo, až budou jenom online peníze. Tak. To přijít musí, ten dohled nad těma soukromýma penězma, protože prostě nad těma bude přehled. Kdykoliv se kdokoliv digitálně podívá, za co utrácíš. A nedej Bůh, aby přišla fakt ta orvelovská doba znovu, kdyby ti někdo řekl, hele, ty, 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 to je špatně, ty tady utrácíš za totální blbosti svý penízky, to nemůžeš. Takhle si zmrazíme účet. Ty jo. Toho se bojím, no, protože Orwell napsal spoustu zajímavých děl a někteří to nepochopili jako varování, ale vzali to jako návod. Já se s váma loučím. Ještě jednou Arcade Bullovi obrovský shoutout. Přesně jsem nečekal, že něco takového díky němu uvidím a vylovím. Je to smutný. <laughs> je to smutný a zároveň veselý. Jako toto, to, to, to se nemůžeš vytočit, tohle se musí smát, že někdo takhle zhloupej existuje. Jako Orwell potkat takovéhohle borca, tak má strašně moc inspirace a napíše toho ještě víc, jo. Díky za koukání, přijďte za náma live na stream, na Twitch, běžte i za Arcade Bulem na oba dva, na nás máte odkaz pod videem, i na zdroj tohohle videa, samozřejmě absolutně všechno. Ještě jednou děkuju, Bule, a loučím se s váma. Mějte se. Ciao. <laughs> <Jistě. laughs> Stát by měl dohlížet, kam investují firmy peníze. Tak jako vám víceméně svým způsobem jako dohlíží. Jo, jen taková malá vsuvka. Nemůžeš uh, posílat uh, prachy na to, aby jsi měl dividendy z Escobarových plantáží. Jo, a pš, jako, jasně to neprojde, že jo. OK, čau. <laughs> Stačí si koupit banán v Lidlu, nebo <laughs> to <tady> je jedno. <laughs> čau.